Přijeme hezké ráno, je po 8 hodině a dnes jsme na Frekvenci 1 opět ve třech. Společně s námi je tu také spisovatel, novinář, moderátor, pedagog a popularizátor společenské etikety. Ano, Ladislav Špaček, dobrý den. Dobrý den. Hezké ráno. Jsme rádi, že jste za námi dorazil takhle na ranní kávu. Platí což vlastně. Pro mě není vůbec snadné. Není to snadné. Ne. Jsem noční pták. Jste sova. No, už jsem se spát někdy asi v půl třetí. Včera jsem byl na křtu jedné knihy a nějak jsme se tam zasekli. Stará partička, bylo to kniha Miloše Zapletala a stará parta kolem mis. Ještě Tatiana Kuchařová a já nevím, a další a skončili jsme teda hluboko po půlnoci. Stává takže se vám, že se takhle zaseknete na večírku? No, běžně? No, téměř denně. Do vás by to totiž člověk úplně neřekl, že? No tak já tak jenom budím zdání, ale jinak jsem opravdový živel a těžký pařmen, takže já to mám těžký vždycky po ránu, takže je to ode mě veliká oběť. Takže káva dobrá, jo? Takhle káva po ránu. Výborná. Polívku teda nemáme. Ne, skvělé latte. Mimochodem, platí vůbec nějaká pravidla pro pití kávy? Kdy komu ji nabízet? No samozřejmě, káva je rituální nápoj, podobně jako víno, takže káva se musí správně servírovat, to znamená zprava, ouškem doprava, lžička směřuje střenkou doprava. Tady to nebylo úplně ideální, ale někdo to nevidí naštěstí, že tak jsem si to přizpůsobil. Jsme v rádiu. Uděláme reklamaci u nás na produkci. Ladislav Špaček s námi na Frekvenci 1. Frekvence 1 s vámi a taky Ladislav Špaček, který dnes doplnil náš ranní tým. Pojďme si dát pár bleskových otázek. Kdy jste se naposledy neudržel a byl na někoho hrubý? Umíte to vůbec? Ne. Tak to si nevybavím. To, kdybyste po mně chtěl cokoliv jiného, tak jo, ale že bych na někoho byl hrubý, neurovalý, to vážně, nepatří to k mé povaze. A ani v autě třeba za volantem neztrácíte nervy? To je jiná. To ano. To onehdy jsem projel na červenou a opravdu jsem se neudržel a navzdory tomu, že vedle mě seděla dáma, tak jsem zvolal Hrome. Až tak jste se rozjelo teda. A kolik máte kravat a obleku? Víte to? To vím samozřejmě. Košil mám 73. Teďka myslím košile společenské s tuhým ano. Límečkem. Tyhle ty s měkkým límečkem, takhle jako na lítačku, jo, a nebo na dovolenou. Tak myslíte mám pod to sako, jo? Jo, těch mám asi 15, jenom takhle. Obleků mám 13, možná 14, teďka mám nějaký další. A kravat, tak těch odhaduju, to nevím přesně, ale těch budu mít takových 25. Ještě nám řekněte, jak velké fopá je mít jinou barvu bot a pásku. Cože? Ne, myslím, že by v pohodě. Ne, jsem v pořádku teďka. Jsem se vylekal. Tak to je velké fópa. Je několik fópa, samozřejmě těch společenských, jako například třeba večer přijít ve světlém obleku. Večer nosíme pouze tmavé obleky, černý, anebo sitě tmavě modrý, midnight blue, půlnoční modř. A pásek, boty, řemínek na hodinkách a peněženka musí být téže barvy. Stejně ostatně jako barvy kovů. Jestliže mám stříbrné manžetové knoflíčky, budu mít stříbrné hodinky a stříbrnou spodu na opasku. Tak to jsou pravidla, která samozřejmě vysvětluju manažerům, kteří chodí na důležitá jednání a kdyby narazili na klienta, kterému na tom opravdu záleží, no tak aby byli OK. Ladislav Špaček spolu s námi dnes na Frekvenci 1. S námi na Frekvenci 1 stále Ladislav Špaček a samozřejmě řeč je hlavně o etiketě. Je v etiketě něco, co se za poslední dobu opravdu výrazně změnilo? Co by třeba před 20 lety bylo faux pas a teď to vnímáme v podstatě, dejme tomu třeba jako kladné body? No tak etiketa se vyvíjí tak, jako se vyvíjí lidská společnost. Je to vlastně taková disciplína, kterou užívá denně 10 milionů lidí, takže není možné, aby zůstala nedotčena tím společenským vývojem. Já myslím, že kdyby Jiří Gudejarkovský se prošel takhle teďka v zimě po národní třídě, tak by asi se zděsil, protože v jeho době tam chodili pánové, kteří měli na sobě převlečníky, kteří měli polobotky, klobouky, kravaty
a obleky. To bylo, jaksi, to byla uniforma přímo. No a dneska tam prostě vidíte chlapy v péřovkách, boty, jako se nosí do hor na zdolávání horských výšin, mají na sobě kulichy a to Vltava už dávno nezamrzá. A když v Praze napadne sníh, tak je to večer v televizi. A dneska z toho děláme prostě, jako že jsme někde za polárním kruhem. Dá se tedy obecně říct, v čem jsou Češi, co se etikety týče, nejméně vzdělání? Co nám opravdu nejde? Je to oblékání? Ne. Oblékání je tak jako docela slušné. Víte, dneska už většina mužů ví, jak vypadá pánský oblek, jak vypadá dobře oblečený muž. Takže to oblékání se hodně zlepšilo. Tak je ta nabídka, že jo, podle toho obrovská. Ale co je opravdu nejstrašnější a nejhorší složkou etikety české společnosti je stolování. Málo kdo umí správně stolovat. Ty návyky, které vlastně se tradují v těch rodinách generace na generaci, tak jsou často zhoubné, protože my jsme se naučili jíst od našich rodičů, ti od našeho dědečka a od babičky, no ale můj dědeček třeba ještě v mládí jedl žící. Ten dědeček nás to prostě neměl jak naučit. On, jak by se k tomu dostal? Já říkám, našim rodičům to vyčítat nemůžeme, ale vám už to vaše děti vyčítat můžou. Chceme-li, aby byly úspěšné, no tak je musíme samozřejmě vybavit těmito dovednostmi, aby si neudělali potom, až pojdou do Londýna stran 60 milionů liber, které mají tam z toho klienta vyrazit, no tak aby si neudělali ostudu. Společně s námi Ladislav Špaček, tady na Frekvenci 1. Je po deváté a spolu s námi dnes na Frekvenci 1 sílá mistr etikety, nebo taky pan etiketa Ladislav Špaček. To jsou takové skoro úsměvné tituly, ale kdybyste byl například docent nebo profesor, trval byste na používání titulu? Ne, to víte, ne. Že ne. Já mám doktorát, ale nepoužívám ho, k ničemu ho nemám. Potřeboval jsem ho, když jsem učil na univerzitě. To jo, tam je to nezbytné. Nebo v lékařském prostředí, tam to potřebujete taky. Ale jinak v běžném občanském životě by to bylo nadbytečné. No a jak se třeba díváte na svatební oznámení, kde je inženýr Novák si bere magistru Horáčkovou? Patří to třeba právě na ta svatební oznámení, nebo možná zase jako druhý konec života, třeba na parte? Patří ten titul? To záleží na tom, jaká je rodinná zvyklost. Jsou rodiny, které na tom bazírují, protože třeba si toho vzdělání velmi považují. Je to třeba rodina, kde jediná dcera prostě dosáhla takového vzdělání a je třeba doktorka, tak těmto samozřejmě nelze zazlívat, že se tím rádi takhle honosí. Ale jinak samozřejmě bychom měli asi rozlišovat, kdy je to nutné a kdy to není nutné užívat. Tam, kde je to k něčemu potřebné, aby někdo identifikoval naši profesi, anebo třeba úroveň našeho vzdělání, jako je to třeba v tom zdravotnictví nebo na univerzitě, jak říkám, tak budeš. A při představení, když někoho představujeme, je potřeba tam říkat třeba titul? To záleží na tom, jestli ten titul užíváme tak, že se jim představujeme, anebo že chceme, aby nás takhle lidé oslovovali. Každého oslovujeme tak, jak si dotyčný přeje. Když se nám někdo představí jako doktor Novák, no tak mu budeme říkat pane doktore. Když se nám někdo představí jako Karel Novák, ale dá nám vizitku a na ní bude napsáno doktor Karel Novák, tak mu budeme taky říkat pane doktore. Když se nám někdo představí jako Karel Novák, na vizitce má Karel Novák a my víme, že je doktor, budeme mu muset říkat pane Nováku, protože deklaruje, že titul neužívá. Je to osobní vůle každého člověka a nelze preferovat ani jednu variantu, protože v tom se právě odráží to, co ten člověk považuje za důležité. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 Ladislav Špaček. Jak se vy, jako bývalý tiskový mluvčí prezidenta, těšíte na nadcházející prezidentskou volbu? Vůbec ne. Vůbec ne. Prezidentská volba tím, že se stala přímou volbou, tak se stala jakousi takovou barnumskou soutěží a je to prostě něco, co ztrácí tu noblesu, tu úroveň, kterou vždycky prezidentský úřad reprezentoval. Sázkové kanceláře se předhánějí, které jméno získá více procent. Potom kandidáti prostě musí dělat takové ty nejrůznější populární akce, nebo spíše populistické, kterými se představují veřejnosti, objíždějí republiku a prostě je z toho takový trošku cirkus. Přijal byste nabídku dělat znova mluvčího, kdyby přišla?
To ne, tak jednak už to je pro mladší. A za druhé, já jsem strávil na tom hradě 10 let, den co den. Byla to krásná léta, nemyslím jenom pro mě, ale i pro tuto zemi. Byla to nejkrásnější léta této země. V čele země jsme měli prezidenta, kterého si celý svět vážil a respektoval ho a uznával ho. Tak ta doba se pronikavě změnila, už je to něco úplně jiného. Ve světě velké politiky se ta etiketa stále drží opravdu na vysoké úrovni. Bylo něco, co vás třeba ve vašem úřadě překvapilo? Byl nějaký politik, který vás zaskočil požadavky, které třeba měl na nějakou státní návštěvu? Tak záleží na tom, s jakým kulturním okruhem jednáme. Ta naše euroatlantická civilizace, ta naše kultura, ta je velmi podobná. Horší je, když se setkáváme s jinými kulturami, a to zvláště s takovými, u kterých ta pravidla etikety jsou současně náboženskými přikázáními. To znamená, že muslim, pravověrný muslim nepodá ruku ženě. Když přijel nový saudsko-arabský velvyslanec do Prahy a přišel se mi představit na hrad a moje asistentka ho šla dolů přivítat na tu policejní propustku a nabídla mu ruku. On jako pravověrný muslim samozřejmě teďka byl v těžké tísni, protože tu ruku teoreticky nemohl přijmout. Byl to ovšem zkušený diplomat, který věděl, že my Evropané máme takový hloupý zvyk sahat si na ruce i se ženami, že? A tak doufaje, že Allah bude momentálně zaměstnán důležitějšími úkoly, tak tu ruku přijal. Ale ten vroubek tam má. Říká Ladislav Špaček, je tu společně s námi dnes na Frekvenci 1. A Míra Slupkou s vámi a taky Ladislav Špaček, který dorazil na ranní kávu, teď se často více píše, než mluví. Jak moc důležité je dodržovat určité zásady v tom psaní? Písemný projev je důležitější než ten ústní, protože litera scripta manet, napsané slovo, zůstává. A můžeme ho potom použít jako důkaz, jako doklad u soudu a podobně. To znamená, že jestliže něco píšeme, tak vždycky musíme dbát jaksi zvýšené opatrnosti a několikrát si musíme zkontrolovat, co jsme napsali, jestli je to přesně tak, jak opravdu teda chceme, než tu věc dáme z ruky. Dneska už se nepíše tolik jako dříve korespondence, to znamená dopisy, už se nepíšou tak frekventovaně a řešíme všechno mailem a podobně. Nicméně i v tom mailu zachováváme naprosto stejnou zdvořilost, jako dříve jsme zachovávali v obchodních anebo i soukromých dopisech. Samozřejmě, že do toho ještě vstoupil další prvek, a to jsou ty elektronické komunikační nástroje, jako jsou třeba SMSky, které se třeba vymažou, zmizí, ale také třeba si je někdo uchovává. A pak se z toho může stát třeba drobná aférka, nemyslím zrovna teda soukromá v manželství, i to, ale třeba i v takovém politickém kontextu a nebo obchodním kontextu, třeba když něco odešleme někomu omylem a nebo ve vzteku neuhlídáme své emoce a napíšeme něco, čeho bychom později litovali, ale už to nelze vzít zpět. Takže ten psaný text je důležitější a vyžaduje větší pozornost. Co smajlíky? Smajlíky, ty jsou právě nástrojem toho, jak vyjadřovat emoce v tom krátkém omezeném textu, který máme k dispozici. Smajlíky ovšem můžeme používat výhradně v privátní korespondenci. Jestliže máme nějakou, řekněme, výměnu, ať už to jsou SMSky, a nebo ať už to je WhatsApp, a nebo ať už to je mail, třeba s obchodním partnerem, a nebo někým významným, tak rozhodně smajlíky nejsou vhodný nástroj k tomu, abychom tomu člověku naznačovali, že je nám smutno, nebo jsme veselí. Ano, je to drahý, slevička by nebyla, smajlík, jo? No. Ladislav Špaček je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Ladislav Špaček dorazil dnes za námi na ranní kávu. S etiketou je asi potřeba začít už od malých dětí. Vy jste to tady zmiňoval, že nám to možná naše děti jednou spočítají. Kdy je podle vás ten nejvhodnější věk? Od nejranějšího věku. Jakmile to dítě už je schopné sedět s námi u stolu, tak už si musí vytvářet ty správné návyky, protože odvyknout si potom je velmi obtížné. Nicméně mnozí rodiče se mě ptají, jak to máme těm dětem vysvětlovat tu etiketu, a jim říkám, nic jim nevysvětlujte, děti nechtějí nic vysvětlovat, dělejte to tak. Jestliže tatínek pije pivo z láhve a sedí u večeře v trenýrkách u stolu,
tak neočekávejme, že z jeho syna vyroste uhlazený diplomat. No, tak vy jste zmínil trenýrky. Co třeba takové teď moderní teplákové soupravy, v kterých lidé chodí třeba běžně i do práce? No do práce, na večírky. Tak to se mě teda ještě nestalo, ale v práci kolegy občas potkáme. Sice tepláková souprava je drahá, je to na ní vidět už z dálky, že je drahá, ale pořád je to tepláková souprava. Máte naprostou pravdu, ano. Tím, že zvedneme prudce cenu tepláku, tak se z toho nestane jiný oděvní prvek. Já vím asi, kdo přitáhl ty tepláky po revoluci sem, že jo. Asi to přišlo z východu, určitě to nepřišlo z Francie. Takže ty tepláky jsou podle mého soudu jaksi velkým prohřeškem. No, když jsme tady zmiňovali ty děti, vaše, pokud se nepletu, poslední knížka je právě pro děti a je o Praze. Mm-hmm. Dědečku, vyprávěj o Praze. Rodilý Ostravák píše o Praze? No, já jsem se v Ostravě narodil, jak bych to řekl, omylem. A ta knížka, ta je podle mě velmi praktická, je možné ji použít i jako průvodce, že procházíme s těmi dětmi, každá kapitola je vlastně o jedné části Prahy, Staré město nebo Malá strana. A podle toho můžeme děti seznamovat, ale i dospělí tam najdou spoustu zajímavých poučení. Seznamovat s historií, tradicemi a pamětihodnostmi Prahy. Ale ta není úplně poslední, protože před týdnem vyšla další kniha z té série pro děti Dědečku vyprávěj. Dědečku vyprávěj o Vánocích. Ta je pro děti o 4 let, protože je o Ježíškovi. Je pro ty děti, kteří čekají na Ježíška a dárky získávají od Ježíška. Nechci prozrazovat víc. A další knížky? V Peru nějakou další máte rozepsanou? Napsal jsem velikou etiketu stolování, napsal jsem etiketu pro lékaře a pokračoval jsem v té sérii těch knížek pro děti, Dědečku vyprávěj o světě, Dědečku vyprávěj o Česku, tam je i Ostrava samozřejmě, a Dědečku vyprávěj o Praze. Takže řekl bych, že jsem velmi produktivní. A teďka píšu takovou knížku Dědečku vyprávěj na dobrou noc. Měly by to být takové, řekněme, pohádky a příběhy pro děti před usnutím. Tak jo, moc děkujem, že jste si na nás udělal čas. Ať se vám daří. Děkuju, pěkný den. Ladislav Špaček byl spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.